na podzim zimu 2012-2013, jsou to barvy opadaného listí, takže jsou to barvy vlastně takový spíš béžový, skořicový, různý odstíny, hnědý, žlutý. Například taky oranžová, můžeme použít i oranžovou barvu. Není potřeba, že podzim zima 2012-2013 by měla být tmavá, ale tenhle rok to určitě bude hodně barev i výraznej. Co se týče kabátů, tak jsme zvolili na tohle focení a zároveň je to i trendy na podzim zimu kabáty, které mají například i výraznou barvu nebo nějaký napodobeniny kožešin. Znovu se zase vrací kožešiny, takže může to být s dlouhým chlupem nebo s vlnitým chlupem. Co se týče střihu, tak určitě pokračuje střih, když se dají nosit kabáty jako oversize, to znamená i spadlejší třeba náramenice. Určitě trendy budou saka, který mají vlastně zvýrazněný pas, to znamená výjimutý v pase, s klopou, která je do špičky, může být i větší. A co se týče tady nášivek na loktech, tak to je určitě velmi, velmi trendy. Objevuje se to jak v pánský kolekci, tak i v dámský. Co se týče šatů, můžeme zvolit buď to šaty, které nemají vůbec vypasovanou linii, jednoduchý, s jednoduchým výstřihem, může být rukávek. U šat může dáma zvolit i krajku, i když se některým lidem může zdát, že krajka se na zimu moc nehodí, tak určitě to není pravda. Krajka vypadá naopak velmi dobře i ke svetru nebo i k botům, který nemusí být jenom na podpatku. Dá se doplnit různým sakem i kabátem, zároveň je to samozřejmě i večerní záležitost. U večerních šat samozřejmě, co se týče dílky, teď takovým posledním trendem jsou šaty, které mají vlastně průhlednou spodní část, kde je teda spodnička a zároveň tý dámě koukají vlastně nohy, takže transparentní sukně. Dámský sukně, buď to pencil skirt, to znamená sukně, která je vlastně pod kolena, obepíná nohy a zdůrazňuje dámskou postavu, nebo potom sukně, která je nad kolena, kratší, zase s punčocháčema nebo s pěknýma kozočkama, které jsou i nad kolena, černýma, koženýma. A typy kalhot stále jsou ty slim kalhoty, který ale nemusí být úplně dlouhý, to znamená podkotníky, ale naopak nadkotníky. A vzít si k tomu například obuv dámskou, která se nazývá pérka, nebo jakýkoliv kecky by se daly určitě vzít nadkotníky. Tuhle sezónu už se zase opět vrací kalhoty, které jsou do zvonu a rozšiřují se mírně od kolen dolů. Kalhoty můžou být i s potiskem, který působí jarně, to znamená, jsou tam na něm růže nebo nějaký kytky. Vůbec se toho nemusíte bát, tenhle rok potisky určitě budou in.